mě to byl jeden z klíčových momentů, když jsem učil ve škole, to byli vlastně sociální pracovníci, se tam připravovali na svou práci. A samozřejmě v té škole, já jsem tehdy fakt, musím říct, že pro mě bylo jako nejtěžší, že tam přicházíš s nějakou přítomností a tam sedějí lidi. A oni tam jsou jako plnit nějaký úkol a vlastně i k němu mají odpor. Ale musí tam být, protože pak dostanou třeba zápočet, jo, nebo jo, jako plní jakoby povinnosti. A fakt vždycky jsem z toho měl jako složitý dojmy, zvlášť když potom ta jejich energie byla vlastně spíš bych řekl jako destruktivní, jo, jako snaží se s nimi navázat nějaký kontakt a oni spíš jako rozbíjí ten prostor, jo. No jasně. A některý v tom byli teda mimořádně zdatný, jo. A já jsem s tímhle jsem strašně bojoval, jo, jako vnitřně. A někdy jsem, já jsem dělal takové věci, že jsem se jich třeba zeptal. A teď děláte co? Můžete mi říct, co teď děláte? A oni teda musím zase říct, že jsem obdivoval jako jejich způsob pasivní rezistence. Jo. Jako myslím si, že studenti jako euroamerických škol jsou mistři pasivní rezistence. Jako málo kdo to dovede takhle dobře. Jo. A teď já jsem ty roky se ve mně střádali takový jako dojmy. Dělat s tím něco, nedělat s tím něco. Přesně konfrontovat, nebo to nechat být. Ale pak najednou zjišťuju, že si to odnáším. Jo, jako... To necháváš to být v sobě, jo. Vlastně. A to prostě běželo. Jo, dlouho. A já si vždycky říkám, že to je taková ta karma yoga, že je dobrý v tom prostě být, nechat to působit a uvidím, co se stane, když s tím nějakým způsobem budu pracovat. Jo. A jednou se stalo, to bylo nějak před koncem semestru, já jsem začal nějakou přednášku z filozofie. Myslím, že jsme měli asi 2-3 přednášky do konce. Jo, a už potom měly být zkoušky. A tam byla jedna ženská a musím říct, že už tam jako z mojí strany byla alergie. Prostě, jo. Protože ona v tomhle byla, měla tu vlastnost, který já říkám bezostyšnost. Jo. A považuji ji za jednu jako velmi jako komplikovaných vlastností. A ona trvalo 10 minut ta přednáška, ona už to tam rozjela. A teď jako vidíš, jak kolem ní vzniká ten kruh té destrukce prostě. To stahuje všechno jo, jako vidět. Jo, jako kdyby to byla jako nějaká prostě jako propast, jo, jako a do ní takhle padá prostě něco. No. A já jsem, do té doby mě to vždycky strašně iritovalo, tady to. A najednou jsem ucítil hluboký klid. A řekl jsem, vážím si vaší energie, vážím si vašeho času, vážím si vašeho partnerství, ale úplně stejně si vážím svojí energie a svýho času a mýho partnerství. Proto ukončuju tuhle hodinu, jdu domů, tady nebudu, už ani minutu. Ty přednášky, které máme před sebou, považujte za probraný, zpracovaný a my se sejdeme za 3 neděle na zkouškách a vy, slečno, se dobře připravte. Vás fakt prověřím. A šel jsem domů a říkal jsem si, a pak se ozvalo, já si totiž myslím, že tohle byl ten velký duch. No jasně. A pak samozřejmě se začalo ozývat ego, že? A říkalo, nepřehnal jsi to? Můžeš si tohle vůbec dovolit? Jako, seš, jo, a tak dále. Jo. A já jsem si řekl, ne, bylo to v pořádku. A šel jsem spát. A to je vždycky zajímavé, že v tom snu se může objevit ta stejná situace, ale prostě právě v jiném, jako v jiném pohledu. Jo. A bylo to tak, že já jsem držel v ruce meč. A byla tam nějaká žena, cítil jsem s ní hluboký propojení. A můj úkol byl tím mečem jí probodnout srdce. A já jsem si říkal, byl jsem jako rozpačitý, jo, a jsem měl takový dojem, že jako dobře, tak to teda nějak jako udělám, když teda mám, tak to udělám. Pak jsem tam to, ten meč nějak tak jako vrážel a v jednu chvíli jsem měl dojem, že už to jako je a ona byla dobrá, ona furt celou dobu jako vlastně jsme byli propojení a ona řekla, ještě to není. A já jsem musel fakt celou vahou těla se položit na ten meč, až prošel skrz, jo. A cítil jsem, že to je ono.
teď jsem se probudil z toho snu a samozřejmě jsem byl spíš jako popletený, jo, protože jsem si říkal, nejsem já nějaký magor, prostě jako, co tady probodává, prostě ženský mečem, ale první dojem byl velmi silný, protože jsem cítil na svém aurickém těle tu ránu, jakoby, jo, jako kdyby byla otevřena, ale vzepředu právě i zezadu, jo. A co bylo nejzvláštnější, už jsem vůbec nepotřeboval spát, cítil jsem ohromný příliv energie a když jsem druhý den šel do školy, si pamatuju jako deska, jo. Jdu takhle po tom chodníku a vedle je výkop a tam cikán kope krumpáčem. A kouká na mě a má takový, no, gadžo, ty si tady vykračuješ po chodníku a já tady kopu prostě krumpáčem. A já jsem mu poslal, samozřejmě, protože moje volba je si tady vykračovat po chodníku a tvoje volba je kopat tady krumpáčem. Prostě. Tak nevím, co si stěžuješ prostě na svoji volbu. Kdyby ti náhodou vadila, můžeš ji klidně změnit. A ucítil jsem, co to je to otevřené srdce, jo? Že to je vlastně ten stav, ten moment, ve kterém ta energie prochází. Myslím si, že to je, od té doby jsem o tom přesvědčený, že samozřejmě není jednoduchý to udržet. Jo? Protože jo, v tom těžišti a v té otevřenosti. A dokonce pak jsem ještě jednou mluvil s kamarádem, s tím Vladimírem Hrzem. Jo? A vyprávěl jsem mu to. Tenkrát ještě jsem z toho byl takový, že to je 15 let stará příhoda. Jo? A byl jsem takový ještě lehce na rozpacích a on mi říkal, představ si, že křesťani mají takovej zvláštní příběh, který se týká právě, a to se vracíme k tomu Ježíšovi, týká se Ježíše. Když Ježíš poprvé kázal v chrámu, kolik mu bylo? 9, 10, 11. Podle té mytologie. No a říká se, že tam byl slepej zřec, který předpověděl příchod toho Ježíše. A ten, když slyšel, jak ten Ježíš káže, tak řekl, a konečně můžu umřít, protože jsem se dočkal tvýho příchodu. A byla tam jeho matka, která řekla, to je můj syn. Jenom abys věděl, to je můj syn. Jo. A on jí řekl, ženo, než on dojde konce své cesty, tvoje srdce bude 7x probodeno. A oni prej mají takový, je to spíš interní rituál, ve kterém si připomínají tady to a jakoby znovu otevírají to srdce tím mečem. Jo, tý pravdy, nebo jak tomu říct, něčeho. Jo, jako. A já jsem byl z toho velmi překvapený, protože jsem si uvědomil, jak jsou tyhle věci právě archetypální. A co to teda je? Jo, to otevřené srdce. Že to není žádný sentiment. Já myslím, že tam si přesně pojmenoval vlastně, co to je otevřené srdce. Já myslím, že když se někdo dostane do bodu, že můžeme říct, že má otevřené srdce, tak jsme vlastně v místě a v prostoru, kde ten člověk si sám uvědomuje, že on je cestou, tím pádem ji tvoří. On je ta cesta. On se stává každým momentem. Mm-hmm. On je tím krokem. A on je tím, jako kdo naviguje, kdo směřuje, kdo dává směr. Takže za mě otevřený srdce znamená, že jsem si jasně vědomý toho, že já jsem plným tvůrcem, že jsem tou božskou esencí, že je ve mně a že díky tomu, že jsem tvůrcem, jsem Bohem. Ale v tom jako absolutně pokorným bodě existence, že jsem Bohem a přitom nejsem ničím, protože jsem vlastně jenom tvůrcem, který tvoří sám sebe. A když vlastně se koukáme na to jako otevřený srdce. A teď vlastně si můžeme uvědomit, že otevřený srdce je nějaká cesta. A za mě otevřený srdce se rodí z místa pokory. Že jsme prostě pokorní. A já myslím, že to právě se... A teď zase jako jo, to ještě jako přetočím k tomu, když se koukneme na Ježíše, tak jak si to pojmenoval. Protože v jeho příběhu za mě vidíme ohromnou pokoru v tom, že on na sebe vzal všechny hříchy a on vlastně na sebe vzal to rozhodnutí kráčet krokama Ježíše Krista, protože věděl, co to znamená, no, co je to za symbol. On ho oblékl, tak jako šaman oblíká šamanský roucho předtím, než jde na ceremonii.
on ho oblékl. On si byl jasně vědomý, že ve svý vlastně za mě maličkosti ho oblíká a stává se nástrojem pro něco vyššího a většího, co se má stát. A za mě obléct si s velkou pokorou takovýhle roucho může jedině člověk s otevřeným srdcem, protože v tu chvíli ví, že je jenom cestou, že je jenom nástrojem, že ji bude tvořit, bude tvůrcem, bude Bohem, ale přitom bude něčím. A možná rozumíš mě? Je to velký protiklad všeho, ale v protikladu se dostáváme k nejhlubším mysteriím duše. Protože tam se střetávají a nic není černobílý ve velkém duchu. A myslím si, že ještě hodně dobrý zdůraznit, protože my, když takhle o tom mluvíme a někdo tomu naslouchá, tak tomu naslouchá z různých pozic. Pokud tomu někdo naslouchá z pozice otevřeného srdce, tak asi moc dobře ví, o čem mluvíme. Ale pokud tomu někdo naslouchá z roviny ega, tak on už vlastně se v jistém smyslu míjí s tím poselstvím, protože, a to si myslím, že je dobrý zdůraznit, ty jsi to několikrát řekla, to slovo pokora, ale to pokora vlastně znamená pro mě třeba ustoupit z té pozice toho ega, protože myslím, že to nejlíp říká ten Hawkins, jo? To ego si na Boha ohromně rádo hraje a vytváří vlastně falešné představy o tom, co to je to božství, jako všemocnost a je věc tohle a takhle a bude to, jak já chci. A vlastně zapomíná na to, že to otevřené srdce a ta pokora znamená vlastně zkoumání toho, jak to je. Ne, co já chci, aby bylo, ale jak to je. Protože to, jak to je, je v ohromném pořádku. A čím hlouběji do toho člověk proniká, tím víc cítí vlastně úžas nad tím mystériem. Úžas. Jak je to nádherný. Jo? Co by k tomu člověk mohl dodat? Tak je to vlastně píseň, na kterou je tančeno, protože ta píseň se stává, se střetává v té melodii. A vlastně tělo nemůže nic jiného, než tančit. Než se s ní prostě spojit, než v ní vstoupit. A mě se moc líbilo, jak jsi říkal, když jsi řekl větu. Cítil jsem na svém éterickém těle. No, aurickým. To je, ano, na svém aurickým. To je věta, kterou jako mnoho lidí si řekne, tak teď mi řekni, jak ten Pierre to mohl jako cítit ve svém éterickém nebo aurickém těle. Ale to je ono, protože vlastně, kdo ve skutečnosti tančí ten tanec božství? No to je to aurický a éterický, ty všechny naše těla, to emoční tělo. To nemusí znamenat, že my se protančíme fyzicky životem, že tančíme celý život. Ale jsme vlastně ve střetávání s velkým duchem, s tou melodií velkého ducha, kde opravdu jako tančíme životem. A pak je to ten posvátný tanec. Ano. A víš, co oni dneska už přece zjišťujou, když mají ty jemnější měření, že třeba když roste rostlinka, tak právě to její éterický, aurický tělo, ono je to, co jde dopředu a ta hmota to následuje. Jasně, ona to vlastně následuje. Jo, a je úžasný, to jsi mi připomněla jeden příběh, který mi vyprávěl někdo z gnostických pramenů. Se říká, že vlastně, když Ježíš vstal z mrtvých, on předtím, když měl být to ukřižování, tak požádal ty učedníky, ať se toho účastní a ať se dobře dívají, ať dobře sledujou, co se bude dít. No a potom se jich ptal, tak co ty jsi viděl? A ten jeden říká, no já jsem viděl tebe, pane, ne, ještě ani to neřekl. On řekl, viděl jsem zmučený tělo na kříži. Jo. A ty jsi viděl co? Druhýho se ptá. No viděl jsem zmučený tělo na kříži. Viděl jsem nešťastný lidi kolem. Jo. A ty jsi viděl co? Tohle. Zmučený tělo, nešťastný lidi kolem a tvojí matku. Úplně zničenou žalem. A ty jsi viděl co? Se ptá nějakýho čtvrtýho. A ten mu říká, tohle všechno jsem taky viděl. A ještě jsem viděl tebe, pane, jak tančíš nad tím křížem. Ano. To jsou ty gnostikové, to jsou oni, kteří vlastně vidějí dál. A on mu řekl, ty jsi se dobře díval, nejlíp jsi se díval, protože vy jste viděli jenom to utrpení, který vede hlouběji do utrpení. To, který toho člověka vlastně zamyká do toho, no, do toho kříže, vlastně přibíjí ho na ten kříž, jo, prostě. Ale vy a ty
jste viděli tu energii, která vlastně vede ven, jo, ten tanec. Jo, proto bych řekl, že proč jako tanec, že jo, tanec a hudba, to už říkali přece v knize I Ching, že to jsou ty posvátné momenty, kdy vlastně jako mluví ten Bůh, že jo, že a to srdce zase, ono se přece jako rozveselí, když teda hudba je, když je to hudba, mluvíme o hudbě a o tanci. Ale to je ono, že vlastně, jo, a potom se můžeme koukat na mnoho jako šamanských tradic a na mnoho tradic, které jsou spojené s ženama v minulosti, ve velkých vzdálených časech, kde v rámci rituálu byly tance. Protože, a vlastně můžeme to i rozpoznávat, že vlastně ve chvíli, kdy nastává třeba v ceremoniích, kdy jsou hlubší stavy vědomí, rozotevíraný, otevírají se hlubší stavy vědomí, třeba skrze nějaký posvátný medicíny nebo i jenom skrze posvátný dech, kdy se dechá zrychleně, tak ženy často začínají tančit. Mm-hmm. Začínají se pohybovat do rytmu jejich srdce. Protože za mě jako jeden z kanálů, kudy naše srdce komunikuje, je rytmus. Ano. Když slyšíme rytmus a naše tělo je vnímavý a citlivý a naše vibrace je otevřená, no tak se chce hejbat naše tělo. A všechno vlastně se v tu chvíli může stávat jako zpěvem a tancem. I náš rozhovor za mě má nějakou jako vibraci tance. A když vlastně, zpěvem. Podle mě, když tančí muž, tak buď se snaží tančit, anebo tančí jeho vnitřní žena. A to taky se hned pozná. To přece hned vidíš, prostě, jo? Že nějaký tam prostě něco ze sebe jako vyndává. No. Zatímco pokud nechá tu vnitřní ženu, ať ona se dá do tance a on vlastně ji následuje, jo? Tak to taky je trochu jiný tanec. To je velká pravda. A takhle vlastně jde, jako, když vlastně vememe to z té symboliky toho tance, tak takhle jde tančit úplně jako ze všem. V partnerství jde tančit, jde mít nějaký jako opravdu dlouhodobý posvátný tanec. Ano. Když samozřejmě k tomu, abych jako tančil v partnerství, tak je zapotřebí, že vůbec vím, že tam ten druhý je. To je docela první dobrý bod. Za druhý, že vím aspoň jako kdo trochu je, kde má ruce a nohy, kde ho jako můžu chytit pocitově, abych se s ním zatančil. A pak teda se jako nastává nějaká jako souhra, doufejme. Synchronizace, ano. Synchronizace. Ano. A pak vlastně se dá jako protančit tím životem společně, protože najednou ty dva musí poslouchat stejnou melodii. Proto, aby vydrželi spolu, aby byli spolu, aby mohli být spolu. Myslím, že jako je velice zraňující, když se v partnerských vztahách vlastně děje to, že každý z partnerů slyší jinou melodii života, jinou melodii velkého ducha. A tím jsem se, aniž bych teďka jako chtěla, tak vlastně jsem se tím dotkla. Něčeho, co mě připomnělo, že jsem seděla teďka na několika svých sezení s klientama a pak jsem vlastně mezi tím odjela rychle do Peru, do Brazílie, a pak jsem se zase vrátila od Indiánu a pak vlastně znovu jsem seděla s klientama a začala jsem si všímat takového fenoménu, který mě úplně jako upřímně ze začátku vyděsil. A byl to vlastně, že najednou slyšíš, jak muži a ženy, co jsou v partnerských vztahách, začínají mluvit hodně o Instagramu. Mm-hmm. A vlastně to, co jsem z toho vyčetla, tak bylo, že se do jejich vztahu dostává další partner. A to je vlastně Instagram. Mm-hmm. Že vlastně se děje, že ty lidi často jsou vedle sebe, žijou spolu ve stejné domácnosti. Ale vlastně, jak každý z nich sdílí, z těch mladých lidí, něco na Instagram, tak najednou je tam nějaký třetí faktor. Mm-hmm. On sdílel tohle, ona sdílela tohle. Jak na to ostatní reagovali? Na koho víc reagujou? Na koho dalšího se můžou koukat? Proč kdo koho sleduje? A teď vlastně si uvědomuješ, že to je jako nějaká jako bublina, která se otvírá a která začíná být jako třetím aspektem v tom vztahu, a která může za mě docela dobře udělat přesně to, že najednou vlastně každý z těch partnerů naslouchá jiný melodii života. Mm-hmm. A takže ta synchronizace vlastně odstupuje nějakým způsobem. Jo, se nějakým způsobem narušuje vlastně. Jo, protože vlastně, jo, dokud
bude každý z nich si jako sledovat něco jiného nebo číst jinou knihu, tak zaplňuje svůj prostor nějakýma vlastníma podnětama, který pak sdílí nebo něco. Ale vlastně tím, že Instagram má nějakou jako vlastní konfiguraci a nabízí to, co je vyhledáváno ostatníma v tvým věkovým třeba v rámci, anebo co ty si jednou párkrát kliknul, tak ti to pořád jako vrací. Tak tě vlastně uzavírá do svého nějakého umělého světa, kde ti nabízí jenom nějaký jako výčet. A ten člověk se podle toho formuje. A pak najednou jsou tam jako další jako jiný ženy, jiný muži, který jako jsou zajímavý a hezký. Protože každý tam dává to nejhezčí ze svého života. A vlastně já jsem takhle na to přemýšlela, teď jsem jako koukala na tu celou situaci, že se dostává nějaký třetí faktor, který opravdu může odebírat ten posvátný tanec, když se nestane ten Instagram společným nástrojem těch partnerů, tak se vlastně může stát něčím, co začne vlastně brát tu harmonii, tu synchronicitu. Pak jsem vlastně nad tím tak přemýšlela, říkám si, co vlastně vidíme na Instagramu. Někdo ho používá, takže sdílí něco, co je opravdu funkční a dobrý. A někdo ho používá, takže vlastně nabízí jenom to nejhezčí ze sebe. To, co chce předat ostatním. Šlehačku. Jo, šlehačku. Což vidíme jako jo, což vidíme všude, je to vlastně jako dobrý jako rámec ega. Ale když se vlastně koukneme na to, co jako v dávných dobách a v minulosti bylo jako z nás dávaný jako to nejlepší, tak uvidíme to, kdy vlastně prostě třeba ty starý dávný civilizace opravdu jako uctívali Boha a velkýho ducha a slunce, tak to nedávali jako to hezký z nich, to dobrý nebo to hodnotný před ostatní. To, kam to dávali, tak to bylo na vlastní oltáře. Proto, aby to obětovali nebo ukázali Bohu, velkýmu duchu. Aby to s ním sdíleli. A vlastně do oltáře jako střetávali svoji nejlepší energii a kvalitu. Ano. Ale najednou vlastně vidíme, jak se to jako natočilo a najednou my to vlastně chceme jako střetávat a sdílet ven pro vnějšek, protože možná máme dojem, že ve vnějšku je velký duch a Bůh. Že se nám to vrátí jako z vnějšku tím uznáním. Ale tam není. No, říkám si, jestli to není zase zpátky, že ta hra se hraje dlouho a ona spíš mění formu, že jo? No, ta podstata zůstává vlastně pořád stejná. Ale že je ohromně zajímavý, jakým způsobem se přesměrovává ta pozornost zase zpátky k tomu egu, který se na toho Boha hraje. Jo. Jak snadno vlastně, a čím dál zřejmě snadněji, protože se odpoutává ta pozornost, protože mně se zdá, že tam funguje hrozně dobře jeden moment. Lidi byli vždycky zvyklí, a to si myslím, že bylo od pradávna, že božství k ním přichází právě i v podobě té vize, to znamená vlastně neviditelný. Něco, co uvidíš spíš jako skrz tu hmotu nebo skrz ten závoj těch iluzí, nebo jak to říct, jo? Těch často matoucích nebo chaotických. Jo? A skrz to najednou může k tobě jako proniknout vlastně obraz toho Boha nebo jeho hlas nebo něco, co on ti jako sděluje. A tady vlastně došlo k tomu, že to ego mistrovsky užívá obrazovku, něco, co vlastně jako připomíná tohle. A mám dojem, že ty děti do toho naskakují vlastně už jako od malička. A v podstatě velmi snadno se přesměrovává ta pozornost, protože jo, mně by se to líbilo, kdyby třeba například, kdybych si mohl myslet, že tvůrci Instagramu, mluvím o Instagramu, já tím myslím jako veškerý sociální sítě, který jsem prostě do svého života nepouštím. A z jednoho důvodu, musím ti říct, já jsem kdysi měl takový to první, co tady bylo, myslím Facebook, nebo jak se to jmenovalo, z nějakého důvodu, nevím už ani proč, jo, ale prostě nějak jsem to tam měl. Zřejmě jsem se nad tím nezamýšlel, nějak jsem to tam instaloval. A vždycky jsem první asi rok, dva, to začalo být strašně otravný, když někomu hráblo. Protože když mu hráblo, tak od něj 50krát za den. Koukni se tady na to, podívej se tam na to, tady to musíš vidět. Já jsem si říkal, pak už jsem třeba udělal to, že jsem napsal, prosím tě, dobrý, v pohodě, prožívej si, co chceš, mě z toho vynech. Ale pak jsem si uvědomil, že to nejde, že musím z toho odejít pryč, pak jsem zjistil, že to je poměrně těžký.
Fakt se jako odhlásit. Já jsem to třeba přestal používat a najednou mi někdo řekl, latentně tam furt seš. Jako. No, jo, třeba dva roky tam nevlezeš a stejně tam furt jako smrdíš vlastně. No, tak jsem potom, já jsem negramot, ale musel jsem se poradit s odborníky a oni mi řekli, ano, je to komplikovaný, ale jde to. A to mně přijde, rozumíš, mně tohle přijde jako všechno jsou ty znaky. Ano. Vlastně toho někoho, kdo právě nemá ten úmysl nabídnout ti svobodu a prostě něco jako otevřený srdce. Jo? Spíš ti řekne, já vždycky říkám, že ta Pavlač byla v něčem jako poctivější. Hmm. Protože ta Pavlačová paní musela jít na tu Pavlač. Jo. A musela tam prostě kouknout na tu jinou paní. A musela jí říct, tak co? Budete teda vytírat aspoň ve čtvrtek? Paní Nováková? To musela udělat. Co udělá dneska? Prostě klikne si někam, pošle jedovatou slinu. Jako, to někdo docela to... Jo, a jak říkám, kdyby totiž, kdybych mohl si myslet, že ten, kdo toto jako nabízí, že jeho úmysly jsou aspoň přátelský a aspoň poctivý, pak bych se tím klidně zabýval. Jo? Ale zdá se mi, že jako ohromně silným způsobem už od dětství jsou prostě odváděný. Já nevím, jako, jaký to má velký duch, jaký má s tím záměr. Do toho fakt nevidím. Jo? A spíš si říkám, jako dneska, když jsem jel a píchnul jsem to kolo a musel jsem se vracet pěšky pro auto, tak samozřejmě nejdřív si řekneš, bože, jako, co to znamená? Ale pak si řekneš, no určitě to je to nejlepší pro mě. Jo. Takže i v tohle si myslím, je to to nejlepší pro nás. Jo? Sice to tak vůbec nevypadá, ale vracím se k tomu, o čem ty jsi mluvila. Jo? Ta záměna toho božství za něco, co se na to božství tak strašně rádo hraje, ale vlastně nenabízí nic. Nic. Jo, když pak vidíš, jak ty děti mají ty deprese, jak páchají ty sebevraždy, protože dostali málo lajků. A jsou jako, pak ti řekne ten odborník, ano, my víme, že to vytváří v mozku ten dopamin. Jasně. A že vlastně to obchodování toto, jako jo, ano, obchodování vlastně s pocitama přijetí a štěstí, ale vlastně iluzorníma, že jo? Protože se vracím k tomu, co ty jsi řekla, když ty partneři jsou synchronní, tak přece můžou spolu být a naplňovat ten časoprostor bez jakýhokoliv programu, protože prostě jenom spolu jsou. Protože tančí. Přestože spolu tančí, přesně. No, to je ono. Takže jako vlastně tím se za mě fakt dostáváme k tomu, že ano, otevřené srdce, ale neustále vlastně si uvědomovat, že to není jako, že to není chvíle, která se stane, která nastane a přetrvává, ale že je to nějaký proces, že je to prostě nějaký jako trochu nahoru a dolů s tím, že vnímám, že systém je otevřen, ano. Že jsem jako naladěn a taky pozoruju, stále jsem naladěn a ptám se sám sebe, chci být tímhle, zůstávat na tomhle místě nebo jdu se dál posouvat, kde dokážu nejlíp jako mít otevřený srdce a být otevřený. A taky je to o tom podle mě určitě ztrácet jako nějaký věci nebo okamžiky, které naše ego chce, nebo my chceme, ale například cítíme, že to prostě pro nás vlastně není cestou a není vhodný. A to je jedno z nejtěžších jako míst v tom celém jako procesu. Protože to je vlastně i to, s čím se za mě setkává třeba šaman nebo adept na šamana. Že prostě jde si sednout do toho tamba, se tomu říká do té samotky a jako opustí mnoho věcí, které má rád. Ano. Mnoho. A tím, že je to jako dobrý talíř s teplým masem a dobrým jídlem, to je jako to první a to nejjednodušší. Ale opouští dalších mnoho aspektů. To být s někým, obejmout někoho, moci popovídat, moc jako sdílet, moc prostě následovat nějaký toky ostatních myšlenek a lidí a najednou se zavře sám do toho tamba, do toho pralesa, naslouchá jenom sobě, větru a velkému duchu a spiritům a vlastně jenom
proto, aby byl v kontaktu, se srdcem. Ano. Opouští mnoho jako aspektů, který by vlastně ego nebo chtění chtělo anebo mělo o ně zájem. To úplně vlastně ano. Jako to, jo, to stejný za mě. Vlastně to, co ten člověk už zná. Protože to ego chce to, co zná. No jasně. Ego nechce to, co nezná. No jasně. Pojďme se dotknout transformace a transformace šamanský mysli. Protože teď jsi to přesně pojmenoval. Pojďme se toho pokusit jako dotknout, jo? Protože myslím, že to je jako jedno vlastně z nejdůležitějších témat, protože když se koukáme na to, že pojmenováváme cestu Ježíše a že vlastně je možnost, každý z nás může jít ve šlépějích Ježíše Krista, jít v jeho krocích a tím nemyslíme jeho jako nesení kříže a osud, ale myslíme tím nějakou vibrační jako jo, toho velkého šamana, toho vlastně člověka opravdu spojeného s velkým duchem. Tak když se vlastně koukneme na to, že můžeme jít jeho šlépějích, tak se vlastně jako dostáváme za mě do období a do doby, kdy není výsadek šamanů toho, že by se měl narodit potomkem jiných šamanů, toho, že by měl být zvolený vesnicí jako šaman, a nebo toho, že musí dostat třikrát zasvěcení a sedmkrát propodnutí mečem, aby jako mohl se pojmenovat šaman. Že vlastně ta doba nastává a ta vibrace je taková, že vlastně každý má v sobě nalézt tuhle esenci. Že je tvůrcem, že tvoří svoji realitu. Myslím, že to je jako to, čeho se fakt často dotýkáme. To znamená, že šaman vlastně prošlapává tuhle cestu. Ano. Proto on byl vlastně ctěn těmi ostatními. Oni jako vnímali, že on jim vlastně otvírá nějaký možnosti. A to je přesně to, jak si minule říkal ten příběh s tím, když konkvistadoři přijížděli k Americe a vlastně ty vesničani, ty lidi té vesnice, toho kmene nerozuměli obrazu, který vidí na moři a šaman říká, já něco vidím a jsou to jako lodě, nebo přicházející síla nějaká. A on vlastně byl ten, který otvíral. A představ si, to jsem rád, že jsme se dneska dotkli tohoto obrazu, protože zrovna včera mi vyprávěla nějaká paní, která nějak je velmi zaujatá představama UFO, že jsou nějaký úplně jiný mraky a že se vlastně mluví o tom, že ty mraky jsou ty lodě. A mně vlastně přišlo okamžitě, můj pocit byl, že to je úplná kravina, a že jak tohle chceš rozlišit? Jak tohle chceš vlastně rozlišit? Jo? Myslím tím, něco tady skutečně je, něco se opravdu jako proměňuje, ten šaman to zachytne a pak je něco, že bychom hrozně chtěli, aby přivítli prostě mimozemšťani a vyřešili tady situaci a tak se rozšíří a sugestivně, autosugestivně a něco. Vy jste si nevšimli těch mraků? Ano. Podívejte se dobře na ty mraky. Jsou tam lodě. Jak tohle vlastně rozlišit, jo? A pak si myslím, že je důležitý, protože ty se z toho taky dotkla. Jako kdo to je ten šaman, jo? Pro mě jako nejsilnější příběh je ten Geronimo, který, a myslím si, že to mají vlastně, nevím jestli všichni, ale ty lidi, o kterých ty mluvíš, že to nemají jako tradicí, narodil se jako syn šamana, jo? Nebo, ale je to ten člověk, který v sobě má něco, tu pečeť, já tomu říkám pečeť. On se s tím už narodil. A velmi často chce žít ten nejobyčejnější život. On vůbec netouží potom být nějakým šamanem. Ale naráží na to, že ten obyčejný život mu nejde. Jo. Že mu to nejde prostě, protože on nese tu pečeť. A ta pečeť vždycky způsobí, že ty věci jsou jako jinak, než jak i on by chtěl, on by si to přál. Jo, a tam je právě, mám rád na tom jeho příběhu, že on třikrát zkusí se oženit, třikrát přijde o tu ženu a o ty děti a pak prostě pláče a naříká. A ta mocnost mu řekne, jasně pláč, naříkej, v pohodě. A nebo si vzpomeň, proč ses narodil. A zdá se mi, že to je ten, jako to je to. To je ono. Jo, co ten člověk vlastně, že potřebuje s tím být jako v tom kontaktu. A možná je tam ještě jedna hodně důležitá věc. On musí čím více jako realizovaný v tomhle, v téhle energii, tím víc musí být schopný právě té transformace.
On musí přece vědět, že to, co je teď, rozhodně nebyl včera a nebude to zítra. No, nemyslím tím jako psychóza, jo? Ano, protože on je tou cestou. Protože je nástrojem velkého ducha, protože je tím Bohem a zároveň je tím nástrojem. Ano, ano. On se dává vlastně k dispozici. Jo. Ale je to o tom, že on není reakční. Protože tohle by mohlo v někom vyvolat myšlenku, že vlastně šaman je reakční na to, co jako přijde. Ano. A my jsme vlastně všichni tak trochu reakční. Ne. On je tvůrcem. On je tím semenem toho, co je chtěný, co je reagovaný, ale i co je tvořený. Protože tam v tom místě neexistuje, a teď jako už budou asi všichni hodně protáčet no, oči, protože... tak se moc omlouvám. Vypněte mysl. Opusťte mysl. Protože on je mimo čas a prostor. On není časem. On není minulostí a není budoucností a není přítomností. Pro něj neexistuje minulost, budoucnost a přítomnost. A já teď vynesu něco hodně silného, ale myslím, že jako je to přesně to vhodné. A kdybychom normálně spolu seděli bez kamer, tak to samozřejmě teď hned propojím, ale dovolím si to tady dneska přinést, když... To je přesně to, co já jsem například zažila, když jsem vlastně potkala svého muže, svého manžela. Že vlastně už několik let předtím, když jsem ho potkala, tak od chvíle, co jsem ho potkala, tak jsem ho každou noc měla ve snech. A jenom tam stál a koukal na mě. Ale vlastně v realitě se vůbec nic nedělo. Ale každou noc tam stál a koukal na mě. A pak se jako za mě univerzum spojilo a nastalo to. A teďka jsme samozřejmě spolu. A já vlastně vždycky... A první informace, co jsem mu řekla, když jsme se spojili, když jsme začali být spolu, jsem mu řekla, čas neexistuje. A za mě taky čas jako setkání duší. Všechno, co má vlastně pečeť jako velkého ducha, co je naukou nebo střetáváním lidí, co se mají setkat, tak čas neexistuje. Protože ty lidi už to dávno cítí. Ano. A to je to, když se setkáš a víš, že... A to není jenom u partneru, to je aha, jo. Jo. My to taky známe. Ano. To je... Že navazuješ na něco, co už bylo navázáno. A to je stejné, co se stává v šamanovi. Když vstoupí do nauky, on navazuje na něco, co už dávno běží v něm. On sedí v tom tambu, nebo možná někde tady v paneláku v samotce, to je úplně jedno. A on se střetává s tou, jako, s tou mystickou částí v sobě, která po chvíli zjistí, že není částí, že je celkem. Že je ním. A zjistí, že to tam bylo celou dobu, že on je tím. A v tu chvíli vystupuje z rámce času, jako minulosti a budoucnosti. A v tu chvíli on je ten, kdo vidí ten předmět na tom oceánu, který přichází. Ano. Protože je mimo čas, jenom v prostoru, ale a ten... Je i mimo tu kolektivní sugesti, jo? Což je důležitý zdůraznit. Ale jo? Kolektivní sugesti je taky čas, pardon, a teď už teda... Teď už by mě jako... Jan Rak by teďka zvedal ruce na hru, výborně, ale mnoho lidí by mě už rádo utěšilo asi. I čas je do určitý úrovně prostě sugestce. A ono pak je... Materiál, a on se podle mě, když teda mluvíme o šamanovi, jako o velmi vědomém člověku, on se stává katalyzátorem, který i kdyby nedělal nic, i kdyby seděl, jak ty říkáš, jenom v tom tambu, tak vlastně do toho prostoru vyzařuje něco, co je sice neviditelný, ale je to možná mnohem skutečnější, než všechen tady Instagram a já nevím co, prostě jako, což jsou vlastně jenom vlny v oceánu časoprostoru, zatímco toto je ta kalibrace. Ano. A v tom přesně pojmenováváš to, proč takovou duši, takovýho člověka nesytí to, co je v tom běžném normálním životě a nereaguje to na něj a vlastně on se střetává s tou pečetí v sobě, protože vlastně on si uvědomuje, že to není realitou, že ani ten Instagram, to všechno, to, že to můžeme to používat. A to je ta krása podle mě toho, když se právě tahle duše, která je šamanská, budeme říkat tomu šamanská duše, ale je to vlastně každý, kdo je spojený s tím jako mystériem, ať je v křesťanské církvi, nebo ať je v buddhistické, nebo ať je v šamanské tradici. Tak když vlastně se spojí s tímhle svým kódem,
tak podle mě může ty nástroje, které tu jsou v naší materii, v naší nabídce, jako i nástroj času, může používat. A může v něm opravdu jako vytvořit velký díla a krásný, úžasné věci. A stává se jako Michelangelem s Davidem. Jo? Ale je to vlastně volbou. Je to volbou, jestli tyhle nástroje budu používat a jak je budu používat. Ano, ano. To je za mě přesně to, že ty tu sedíš v křesle, používáš kameru, něco se promítá někam a každý si to může vyložit, jak chce, ale ty jsi se vlastně rozhodl tenhle nástroj používat, proto nějak jako sdílet a transformovat to, co může být transformováno. No protože pak teda musíme mluvit i o tom, že pokud se někdo teda zavře do té samoty, tak je prostě v té samotě cítí, že pro něj to je jako to nejlepší, co může být. Jasně. Vím, že když jsem se bavil třeba s Vladimírem Kafkou, tak on mi říkal, já bych nepotřeboval inzulín, ale jestli chci pomáhat lidem, tak já prostě využiju inzulín. Jo. Ano. Pokud bych se na lidi vyprd, ano. V pohodě tady budu fungovat bez inzulínu, protože se jejich starostma prostě nebudu zabývat. Jo, někdo mi řekl nedávno, že jediná chyba, který se právě Ježíš dopustil, bylo, že jako podlehl stavu, ve kterém ty lidi byli a začali je léčit. Mně to přijde jako ohromně zajímavá, teda můžeme se pak k tomu třeba i vrátit. Jo? Ale myslím si, že to, co ty říkáš, že já tomu rozumím, takže ano, že pak od určitýho momentu ten člověk je tak svobodný, že on může právě, budu brát inzulín a můžu pomáhat lidem. Jo? Mně to vůbec nevadí. Jo? Chci zůstat ve škole, píchněte do mě tu vaši vakcínu. Prostě, jo? Myslíte si teda, že jako to něco je? Já si to teda nemyslím. Ale ve škole chci být, chci mít kontakt s těma dětma, chci jim něco předávat, tak to do mě bodněte prostě. Jo. Protože to přetvořím, protože jsem tvůrce. Přesně. Protože jsem nad hmotou, ano. Protože jsem nad časem. Neustále se vlastně do té vibrace vracím a udržuji ji v sobě. Ano, ano. To je jako klíč. A kdybych vlastně na to zapomněl, tak velký duch se mi připomene. A tohle to je spolehlivý. Vždycky se připomene, někdy si říkáš, muselo to být tak jako nepříjemný nepohod, nebo zrovna to bylo jenom srandový. Ne, vždycky se přemluvím. Samozřejmě. A myslím, že tohle je právě to, co jsme říkali, jestli si pamatuješ to už je dva roky, tři, nevím. Když jsme seděli na prvním našem povídání, to z mě zavolal na povídání, kdo je vlastně šaman. A my jsme tam říkali, a to je ta, jako ta myšlenka, která ani není myšlenkou, to je prostě celkem a prožitkem a hloubkou všeho, že šaman si to nevybírá, že šaman se stává a že vlastně je to jako vyvolení, který opravdu nechce a nesnaží se na to učit a nic. A to je to, co podle mě jako v té cestě je to ryzí a to klíčový a to, co nejvíc učí pokoře, že si prostě potřebujeme uvědomit, že on nikdy z toho místa nemůže odejít. Z toho místa, že je tím, že je šamanem. A jediný, jak z toho odejít, je odejít z fyzického těla. Ale já si což, myslím, když se že... jako nedaří, tak prostě, když se to nedaří naplnit tu cestu... Tak... Ale ani tak nepřestává být to tím, ne, tím, čím to je. Ne. Jenom v té realitě, když se mu prostě nepodaří naplnit tu cestu, ano. Tak samozřejmě ho to prostě, ta síla, ta pečeť ho vyžene z těla. Protože když nenaplňuje svůj jako... Jo, svůj propozit, svůj důvod, proč tu je, svůj důvod, proč přišel. Ale pak teda musíme velmi silně zdůraznit lásku, protože já nevím, jestli všichni šamani jako s tím pracují vědomně, ale moje zkušenost je taková, že je určitý mezník, který, proto mnoho lidí pak právě odejde od lidí. Ano. Radši jsou v té samotě, nechtějí ty příběhy už načítat, už se to nezajímá, prostě radši si tam bude, prostě se spojí se stromem a se sluncem, ale myslím si, že pokud chce zůstávat v lidském světě, tak musí aktivovat lásku. No. Bez toho to nejde. A když aktivuje lásku, tak chce být s lidma, protože si uvědomuje, že je lidma. Hmm? Že on je tu pro ně, že je s nima a že je zároveň nima. A to je jako opravdu jeden z největších podle mě darů. Když si uvědomíš, že všechno od jako stvoření světa prostě započalo tím, že jsme všichni bratři a sestry. Že ten kámen je bratr vody. Že ten vítr je sestra prostě vody nebo bratr. A takhle se jako... A takhle roste rodina. A
A najednou my se odsud z toho křesla jako můžeme kouknout na naše jako předky. A to jsou kameny, to je voda, to je oheň, to je jako láva, co probíhá v té zemi. A to všechno jsme my. A najednou my se tu jako setkáváme jako ty poslední z toho, kdy ta maminka a ten tatínek se jako spojili. Ten první táta a máma, ten otec a matka. Přišlo první jako dítě na svět. První jako ti, kdo mohli pojmenovávat svět. Tak jak ho dneska vidíme. A teď jsme tu my. A my si myslíme, že jsme tu proto, aby jsme svět vlastnili. Ale to je jeden z největších klamů. My jsme tu proto, aby jsme se stávali bratrami a sestrami. Aby jsme pečovali o jeden, o druhýho. My jsme jako dílem tvorby, ale jsme sami tvorbou. My nejsme někdo, kdo to vlastní. A teď si všichni jako často myslí, že to vlastníme, že máme určovat, kudy půjde slunce, kudy půjde svět a že máme určovat, kde bude pršet a ne. Ale my nejsme jako určovatel, my nejsme určovatele. My jsme jenom jako darem toho pojmenovávání. My jsme pojmenovávatele. A tohle je podle mě něco, co právě vždycky ten šamán připomíná, protože on je právě bratrem, sestrou těchto všech elementů. Protože si uvědomuje, že jeden z jeho nejlepších přátel nebo přítelů je ta hora. Je ten strom, který ho se dotýká. Je ta voda, kterou piju. A vlastně najednou se nachází ve velké rodině. Proto mu často stačí být jako sám. Jistě. Ale tyhle všechny bratři a sestry, voda, vítr, ševelí jenom jako jedno tajemství, jeden zvuk. Je tady větší rodina. Jsou tu další bratři a lidi. Jsou tu jako další, s kterýma chceš být ve spojení. S kterýma vlastně chceš jako připomínat jim, že my tu jsme taky. Že jsme všichni propojeni. Že jako jeden bez druhého nemůžeme jít. My nemůžeme jít jako dál. Ano. Bez toho, aby... A v tom případě se pojďme dotknout velmi významného momentu, když jsme mluvili o lásce jako o tom elementu, který nás vlastně spojuje, tak se dotkneme i té nevědomosti. Jako toho elementu, který nás rozděluje. No, to je ono. Protože, ano, a tu nevědomost dělá jako... Tu nevědomost dělá to, ten, kdo chce vlastnit. To vlastnění. To myšlení, že když budeme mít nějaký náš určitý limitovaný prostor, že budeme šťastníma. Ale my nejsme limitovaní, protože celé stvoření světa, stvoření velkého ducha vzniklo ve spojení. Ano. Ve spolupráci. Tak jak si můžeme myslet, že když okolo našeho domu obeženeme zeď, nebo když, to je velice jako dobrý příklad, protože se s ním teď potkávám hodně v Brazílii a v různých místech, že obeženeme jako naše hezký domy s děma, aby se tam nedostali ty potomci černochů, který často jako kradou. Že budeme šťastnější lid. Protože my už nemáme rozdělovat. A před nějakou dobou jsem přijel, a to je podle mě to otevřené srdce, velký jako šaman brazilský, a ten právě říkal, my se máme spojovat. My máme v naší tradici, ano, v naší nauce, ano, že se máme spojovat. A tohle je podle mě to, co nás vynáší ven z té nevědomosti. A tenhle pohyb spojení, to dokáže jenom otevřené srdce. A tohle je za mě to, co šamani mají připomínat. Každá duše šamana. Že, a to je přesně, jak jsi řekl, jako můžu si zvolit, jestli budu vnímat jako to, že píchlo to kolo, jako něco vlastně dobrýho pro mě, nebo něco blbýho. To je moje volba. Ano. A to je to, že jsme cestou, že každý náš krok je střetávání se vlastně s Ježíšem a jeho krokama. Protože já si v tom volím, kým budu. Já si volím v každém momentu, kým budu. A jestli budu spojením, tak se i na tu nejmín příjemnou paní usměju prostě, protože... A pojďme teda ještě k tomu momentu, který já považuji za klíčový, a to je, pro mě to asi nejlíp pojmenoval Jung, to je v té odpovědi na Joba, jo, kdy on vlastně říká, abych to řekl velmi jako stručně, že ten Bůh, ten starozákonní, vlastně už musel být překonaný. A on byl z určitýho pohledu
tím Bohem, který udržoval toho člověka v té nevědomosti, ano. Protože to bylo dobrý, jo? Je to nástroj, je to dobrý nářadí, dobře se s tím funguje. Ale skrze Joba se dotknul něčeho, co pro něj bylo komplikovaný, protože on si s tím Jobem taky dělal, co chtěl. A najednou přijde Job a ptá se, hele, já tomu nějak nerozumím. A přitom Job není někdo, kdo by řekl, já nedržu zákony, já na to kašlu. A k Jobovi chodí lidi a říkají mu, ty Jobe, jako, něco musíš dělat špatně, když se ti tohle děje. A Job prostě ve své prostoduchosti říká, já fakt nic špatného nevidím na své cestě. Tady je problém někde jinde. Já nevím kde, on neví, že tam došlo k nějaký sásce, že jo? Prostě. No, že to znamená, že ten Bůh si potřeboval něco uvědomit. No a pak ten narazí na to, že ten Job tomu Bohu položí morální otázku, na kterou on nemá odpověď. On se ho zeptá, co to děláš? A výborný je, ten starý zákon je výborný v tom, že se ten Bůh fakt rozhoří. A já to mám rád, tyhle ty situace, když se někoho zeptáš na prostou věc a on se rozhoří. Protože to znamená, že se dotkla něčeho velmi významného. Lidi nezuřejí kvůli bezvýznamným věcem. Takže se ten Bůh rozhoří. Job zjistí, že asi teda šlápnul někam, kam neměl, tak dá zpátečku, řekne pardon, jak říká někde Jung, když máte před sebou šílence, není důvod odporovat. Takže on neodporuje, zaleze zpátky, Bůh se uklidní, všecku mu vrátí a začne mu to vrtat hlavou. Protože si začne říkat, tady nějaký prostě prach u mých nohou mi klade morální otázku, na kterou nemám odpověď. Není to možný tak, že to utrpení, který jsem já na něj seslal, že v něm vyvolalo to poznání, to morální poznání, kterým on mě předčil, protože sebezpyt. Jo? Jak někde říká Jung, jako, nemusíš používat sebezpyt, když nenarážíš na překážky. Ano. No ale ten Job se stal tou překážkou. On normálně o něj zakop prostě, že jo? Takže sebezpyt tam proběh. No a on potom vlastně jako říká, čímž samozřejmě hodně lidí pobouřil, že ten Bůh se rozhodl dosáhnout podobného morálního vývoje jako ten Job. A proto se rozhodl, že se zrodí na tento svět, vezme na sebe to utrpení, který předtím poslal na toho Joba, aby morálně se mu vyrovnal. A proto se zličťuje. To je to, co přinesl ten Ježíš. Jo. Myslím si, že nejtěžší moment musel být ten, když vlastně ta mocnost ti tohle začne sdělovat. Jo. Že ty to musíš udělat, protože bez toho to není celý. A mám dojem, že pokud jsme tohle jako nahlídli a rozumíme tomu, že bychom se měli ptát, co chce potom Šavanovi ta mocnost v současné době? Protože to určitě není tohle. To už jako proběhlo. A to změnilo věk toho starého starozákonního boha na toho boha, toho, který má toho syna, tedy věk toho syna. A mluví se hodně o tom, že dneska můžeme přejít do toho věku, teda toho třetího předpovídaného, tedy toho věku toho Ducha Svatého, té lásky. Jak to vlastně dělat? K čemu ta mocnost vyzývá toho šamana? Co mu jako říká? Jo? Co mu jakoby podsouvá? Jako, co to je? Jako, jo? Jako, podle mě to není to. Běž na kříž, nech se ukřižovat. To si myslím, že o tom to fakt není. Jo? To myslím, že máme jaksi jako zpracováno. Proto si myslím, že možná ta chyba fakt mohla být v tom, jako léčit ty lidi. Protože každý si nese svůj kříž a je jeho. A proč se do toho montovat, jo? Když tomu ani nerozumím. Ale kde je ta výzva, ta současná? Já třeba za sebe si myslím, že bych to řekl velmi stručně, že to je to prolomení té karmy. Mně se zdá, že prostě prolomení karmy, prolamování karmy,
Protože se mluví o tom, že ten člověk původně byl vlastně nevědomně jaksi propojený s tím božstvím, takový skoro jako zvíře. Pak se teda probudil jako člověk, jako jednotlivec. V současné době myslím, že máchá klockem vehementně směrem ke slunci. A možná už některým z lidí dochází, že to jako není úplně ta nejlepší cesta, že je to fakt jako trochu přemrštěný. A možná, že ten Steiner, který mluvil o reciproční identitě, jo? Že vlastně tam to byla nevědomá identita, ale tahle je reciproční, to znamená, ano, my jsme identický, ale recipročně, to znamená, to partnerství, jak si už může být skutečně, jak ty říkáš, jo? Že to není tak, že ta mocnost ti řekne, uděláš tohle a ty to uděláš. To udělá schizofrenik. Ano. Mocnost mu řekne, uděláš tohle a on to udělá. Prostě, jo? Šaman slyší a cítí, co mu mocnost, jak si říká. Ale jestli to udělá nebo ne, to je vlastně jiná věc. Jestli jsem to pochopil, a já to vnímám teda taky tak. Jo? Ale co to teda je? Jak ty to vnímáš? Jo? Může to být o tom prolamování té karmy, o té zodpovědnosti, o tom partnerství? Jak ty to vnímáš?